Tovačovské panství se do historie zapisuje roku 1059 jako země panské zboží s prvním známým majitelem Jindřichem z Lipé roku 1321. Ke stavbě renesančního zámku přistupuje koncem 15. století Ctibor Tovačovský z Cimburka. Každých 100 let pak přecházel z majetku jednoho významného rodu k druhému, ve většině případů kvůli rodovým dluhům. Za 700 let existence se na jeho panství chronologicky vystřídali rody Tovačovských z Cimburka, Selemberku z Krajku a na Kosti, Bernsteinů, Salmů, Petřvaldských z Petřvaldu, Kénburgů a rodina židovského průmyslníka Gutmana, který v roce 1939 prchá do Švýcarska a zámek tak přechází do majetku státu, jmenovitě ministerstva zemědělství. Od roku 1951 je pak zámek v majetku města Tovačov. Od roku 1958 je na seznamu kulturních památek. Památková ochrana zahrnuje i budovy předzámčí s parkem a barokní sochařskou výzdobou. K nejdramatičtějším okamžikům zámku Tovačov patří pravděpodobně bitva u Tovačova z 15. července 1866. Ta byla součástí prusko-rakouské války z téhož roku a na území Hané se v ní střetly rakouská severní armáda pod velením polního zbrojmistra Ludvika von Benedeka s pruskou, lapskou a první armádou vedenou pruským princem Friedrichem Karlem. Po zdrcující porážce v bitvě u Hradce Králové se většina rakouské armády shromáždila v okolí Olomouce a odtud se začala přesouvat směrem na Vídeň. V neděli 15. července před 9. hodinou raní se pruská jezdecká divize generálmajora Hartmana a 3. pěší brigáda generála Maltokyho dostali až k vesnici Hrubčice, odkud spozorovali přesunující se rakouské jednotky. Generál Maltoky i hned zahájil útok. Po krvavém střetu pruské jednotky vytlačili Rakušany z Lesíka severozápadně od Tovačova a poté zastavili rakouský protiútok. Rakušané obnovili ústup zpět k silnici Olomouc-Tovačov a později dále k vesnici Větrovany, pronásledovány nepřítelem. Pruské těžké jezdectvo, podporované pěchotou, pak kolem 11. hodiny před polednem zatlačilo většinu rakouských sil na druhý břeh řeky Moravy a kolem 2. hodiny odpolední zahájil rakouský 8. armádní sbor všeobecný ústup. Detailně se těmto událostem věnuje naučná stezka bitvy u Tovačova, jejíž informační tabule vás provedou malebným okolím střední Hané.